9. května 2018 jsem měla vernisáž v městské knihovně v Hodoníně. Právě jsem se z Hodonína vrátila a ještě vstřebávám všechny ty krásné zážitky, které jsem tam měla. Zaprvé jsem tam oslavovala svoje narozeniny a s ženami jsme oslavovali Den žen a vůbec úctu k ženám, ženy na prvním místě. Vždyť je také maluji už několik roků. Maluji to ženské téma, jak v těch tělech, tak v těch energiích ženských. Pro mě ta ženská energie je přijímání, objímání, něha, empatické chování, jemnost, odpuštění, blaho, život, senzualita, láska, vhled a mnoho dalších. Dostala jsem se do Hodonína díky paní Lubici Šupové. Ona je takovou vůdkyní skupiny žen, které se zabývají ženskými rituály a vším tím, aby ženy byly šťastné. Ona o ně přímo pečuje. Její webovky se jmenují Mysterium Bohyně a tam se dozvíme o těch konstelacích rodinných, ženských konstelacích a jiných aktivitách, které ty ženy tam pořádají. Moc se mi tam mezi nimi líbilo, všechny byly úžasně pečující a já jsem se tam cítila jako doma. Povedlo se teda udělat tu krásnou vernisáž a zároveň jsem udělala přednášku na festivalu ženském, kde vystoupily i hudebnice, skupiny Vesny, takové mladé dívky, které hrají krásnou hudbu pro ženy a na oslavu žen. Takže můj výlet se podařil a já děkuji všem ženám z Hodonína za ty krásné zážitky.